Takže na jedničce nám teď budou hrát dva v jednom a Sodopo A. Takže poprosím týmy dva v jednom a Sodopo A na jedničku. Takže prohodíme ten zápas. Takže na jedničce prohodíme zápas. Já poprosím teda jeden, když jste budete kakat. Takže uděláme klacící klokani. Je to možný? Můžou klacíci? Dobře, takže klacíci nekakaj. Takže klacící klokani. Doufejme, že to Jardo nepřepadne. To by bylo na dýl. To nevadí, to už tak pak prohodíme. Tak. Škoda, že jsme to nenatočili. Tohle to se na tohle jich úplně běžně neděje. Tohle to je normální kontumace za kakání. Ale dneska to odpustíte. Další funkce, kde nemá rád.